všem hledovým načencům, Bože, na tohle jsem se těšila tak dlouho. Vítám vás u první epizody z nové rubriky Bojíme se rádi. Já se, nebo spíš pořadu, já se omlouvám, pokud mě vidíte nějakým způsobem špatně, nebo mě slyšíte nějakým způsobem špatně. Já jsem si koupila kvůli tomuhle pořadu novou webkameru a teda i mikrofon, ten už mám doma další dobu, ale kdyby ho neměla, tak bych ho bývala koupila. Ale tu webkameru jsem koupila v podstatě speciálně kvůli hororům a kvůli této rubrice, kterou teď plánuju docela rozjet. Ale já Bláhová tak nějak zapomněla a vůbec mi nedošlo, že když tu kameru zapojím do počítače, takže to není jako se streamem na YouTube, že prostě zmáčknu jedno tlačítko a jedeme. Je to trošku složitější, musí se to nastavit v OBS a zasekla jsem se na tom na dvě hodiny. A něco jsem tady nastavila, ale přijde mi, že ta kvalita, já nevím, budu ráda, když mi dáte vědět, co na tu kvalitu říkáte, jestli se mám nějakým způsobem snažit ještě vylepšit, a nebo je to takhle v pořádku. A já jsem koupila webkameru velmi dobrou, na to, že jsem jakoby like a amatér, a, ale nevím, jestli ten program trošku tomu neobližuje, takže když tak bych to mohla zase nějak více nastavit. Stejně tak doufám, že ten zvuk bude v pořádku. Když jsem si pouštěla takovou zkušební verzi, tak mi přišlo, že je mírně opožděný, a což nevím, co bych s tím dělala, ale dám prostě na vaše pocity a dojmy a omlouvám se, pokud tohle video bude mít nějaké ale, co se týká kvality. Nicméně budu se teď tvářit, že je všechno v pořádku a budu pokračovat v tomto pilotním díle. Protože se tu vidíme poprvé, tak bych je na začátek ráda vysvětlila, co a jak. Já jsem se k téhle rubrice pravidelně natáčet o hororech chystala už několik let. A v posledních měsících to bylo velmi intenzivní čekání na webkameru, kterou jsem měla objednanou asi půl roku a kvůli koronaviru mi stále ne a nedorazit. Až jsem se jednoho dne dočkala a teď tu sedím a natáčím a mám z toho velkou radost. Já jsem v minulosti se hororům občas věnovala. Já mám knižní YouTube převážně, spíš knížky a pejsky a teď k tomu přidám ještě ty horory legrace je, že ačkoliv moje jako fakt domovina jsou knihy, tak ta hororová videa v minulosti mých kanálů, ať tady tohoto nebo ještě předchozího, Rodavs Knihánkova, tak mají největší sledovanost ze všech. Což je legrace. A protože mi chodily velmi často zprávy, zdali bych nenatáčela zase hororová videa a protože mě samotnou to baví, tak jsem se rozhodla konečně vytvořit tuto speciální rubriku pořád a hororům se věnovat tak nějak systematičtěji, pořádněji, častěji a důkladněji. Takže vás vítám na začátku takové nové éry a moc díky, že tu se mnou jste nebo budete a budu moc ráda, když mi dáte vědět, co na to říkáte. Já teda vždycky, když natáčím o hororech, tak si trošku přijdu jako psychopat, protože když v reálu někomu řeknu, že mám ráda horory, tak za prvé lidi říkají, že by si to netypli, že si jim na to nezdám a potom mám pocit, že se mi někteří začnou bát. Což samozřejmě není úplně ideální situace, ale tak já budu spolehat na to, že tady na internetu na to budou koukat lidi, kteří nějakým způsobem ty horory mají taky rádi. Já jsem se na horory začala koukat, už to bude 10 let, což je teda šílený, ale začala jsem se na ně fakt jako hodně, hodně moc koukat, a zhruba v 15 letech s mojí mamkou, kdy jsme každý den dali minimálně jeden horor a sjeli jsme prostě ty nejlepší horory, Hory mají oči, Eden Lake, The Strangers, Funny Games a tady tyhle všechny filmy. A tehdy jsem se ještě bála. Teď bohužel, jak se na to koukám, Wolf Creek třeba. A teď, jak se na to koukám už dlouho, tak se bohužel nebojím, což mě mrzí, protože že jo, i tenhle pořád se jmenuje Bojíme se rádi. Takže já tam spíš tak zachytávám nějaké nitky a um, Snažím se trošičku jako třeba bát, ale užívám si tu atmosféru, která se na mě přenáší. Pokud teda ten film je dobrý, tak se na vás přenese nějakým způsobem tísnivá nepříjemná atmosféra, že potom, nevím, když jdete venčit pejska, tak máte třeba tendenci ohlížet se přes rameno. Bohužel ne, každý film to vyvolá a dokáže. Já mám pocit, že když jsme s mamkou začínali ty horory, tak se točily jiné filmy. Teďka uh, se to tak jako pozměnilo a jsou hodně i třeba demonařiny nebo i psychologické snímky, což já neříkám, že je špatně, ale já mám fakt nejradši vyvražďovačky, survival a nejlépe z přírody. Třeba typu závrať, která je sice svým způsobem b ale mám ji ráda, jak jsou tam ty skály, horolezci a tak dále. Ale a ještě Home Invasion mám hodně ráda. vystřeba třeba do Strangers. Teďka už se ty filmy takovéhle tolik netočí, což je mi líto. Na druhou stranu uh, hororu je čím dál tím více, tak si myslím, že pořád budu mít o čem natáčet. Hlavně mě tady tahle rubrika vede k takové příjemné povinnosti na všechny své oblíbené horory podívat se znovu, abych tu mohla o nich promluvit. Já totiž jsem docela perfekcionista, ačkoliv nevím úplně, jestli je to dobře, asi spíš ne, ale i co se týká hororu, tak jsem perfekcionista. To znamená, že já předkažu Každým takhle mým veřejným projevem o nějakém filmu bych se ráda na ten film podívala. Většinou si dělám u toho poznámky, potom si ještě dívám na trailery a... Ono je to občas těžké, protože já ty trailery vždycky zkoukávám i před filmem, ale dneska, když jsem připravovala tuhle epizodu, tak mi došlo, jak jsou někdy plné spoilerů. Nicméně, když vám budu popisovat ději, tak já se budu držet toho, co je v anotaci, nebo prostě v tom popisu filmu a potom traileru. To znamená, co je v tom popisu nebo co je v traileru, tak tam já si dovolím zajít, že vám to ve videu řeknu. Pokud naznám, že prostě něco z toho říkat nechci, tak to říkat nebudu, to už je další věc. Nicméně, jak mám u knížek, anotace a tak nějak intuitivně, co dál, abych neprozradila příliš, tak něco takového budu mít i u hororu. Uh, horory budu natáčet takto v noci, protože si myslím, že to je atmosférické a sice to snižuje kvalitu videa, samozřejmě, kvalitu obrazu, ale já tuto dáně jsem ochotná zaplatit, protože povídat si o hororech s vámi takhle v noci, u svíčky, považuji za jakýsi zážitek a dobrodružství tady u mě v pokoji. Mám tady svíčku, byla bych vždycky v klidu, tahle navíc krásně voní dýní. a jak jsem se tady zasekla na tom nastavování kamery, tak se mi tady i rozvonila, takže mám provoněný pokoj. Ale jeden chlapec mi na streamu řekl, že svíčka takhle, když hoří, tak vábí duchy. Tak. A skrz to, že teď třeba už je po druhé raní, tak jako... Takže je to opravdu atmosférické. Uh, podívám se do svých poznámek, jinak jak jsem říkala, že si píšu poznámky u sledování hororu, tak v podstatě u toho videa je vždycky budu mít asi v mobilu otevřené, uh, netiskla jsem si je, já jsem papírový člověk, já si vždycky všechno tisknu, ale v tomhle případě ne, protože nechci, aby nás tady rušilo světlo, chci to mít fakt co nejvíc za tmy, takže uh, budu takhle koukat občas do mobilu. Abych na nic nezapomněla. Co se týká úvodu, tak jsem asi úplně všechno řekla. Možná snad jen, že na horory se koukám buď sama, anebo se svojí mamkou. Jak jsem říkala, když mi bylo těch 15 a fakt každý den jsme jeli minimálně jeden horor, tak moje mamka se dívala se mnou na úplně všechny. Takže moje mamka má skvělý přehled. Ona velmi dobře ví horory, siždíme spolu písničky, to je další věc. Já vám často budu doporučovat písničky z hororů, protože to je taková moje specialitka. A když je v hororu nějaká pěkná písnička, tak já jsem schopna si ji potom třeba následující den pustit 20krát a potom třeba při každé jízdě autem znovu a znovu. Asi nejsem normální, ale tak mám to tak. V hororech jsou velmi často pěkné písně a Bývají to i starší písničky, já mám ráda starší písničky, takže když v nějakém hrodu bude píseň, která se mi zalíbí, tak vám dám odkaz na ní dole do popisu videa. Stejně tak pod každým videem budete mít odkazy na ČSFD, kde se můžete ke každému tomu filmu prokliknout. Náhledy uh, plagátů jsem dávat nebudu, ty dám vždycky na miniaturu, ale do tohoto videa přímo už ne, abychom si tady zachovali takovou temnou atmosféru, ale ty odkazy budete mít dole. Jinak v jednom videu bude pět filmů, přemýšlela jsem jestli tři nebo pět, nakonec jsem se rozhodla, že pět. A nebude to seřazeno od nejhoršího po nejlepší, nebo naopak, já to spíš pojedu stylem stejně jako jedu knížky. To znamená, jak to sleduju, tak vám říkám. Takže je to takový můj deníček, dá se říct. Ale možná v budoucnu budou nějaké speciály, například ať už horory na nějaké téma, nebo samozřejmě nejlepší horory. Ale to budu napřed promýšlet tady v Makovici své. A bojíme se rádi, jako takový pořád bude nastaven tak, že opravdu vám ty horory budu představovat tak, jak jsem je viděla. Přičemž tu bude mnoho nováčků, nebo spíš takové to jednou a stačí, nebo se k tomu potom třeba po letech vrátím, ale představím vám to tady jednou. Uh, jak jsou de-readingy u knížek, tak když se budu opakovaně koukat na horory, tak už je tady do, do těch rubrik tahat nebudu. Uh, tady prostě uvidíte každý horor jednou. Nicméně mám samozřejmě miliardu hororů, které jsem viděla v minulosti, a předtím, než tady o nich budu mluvit, tak se na ně podívám znova, ať už si mi líbily nebo nelíbily. A budu, tu filmech, líbili, budu tu mluvit o filmech, které se mi líbily, budu tu mluvit o filmech, které se mi nelíbily, které mě zklamaly, kterých je bohužel také dost. Asi je nebudu úplně cíleně vyhledávat, že bych opravdu jela na, na kvantitu vidět co nejvíc hororů a koukat se na ty, které mají na čase třeba 10 nebo 20%. To ne, asi si pořád budu snažit držet nějaký výběr a dívat se primárně na to, u čeho cítím, že by se mi to mohlo líbit. Na druhou stranu určitým experimentům se též nebráním, záleží na situaci. Každopádně jde o mé subjektivní názory, to znamená, to, co se líbí mně, nemusí se líbit vám a naopak. Já často filmy, které jsou oblíbené v podstatě u všech, tak já je ráda nemám. A naopak mám třeba hodně ráda filmy, které ostatní označí za průměrné. Takže fakt to berte jako mé čistě subjektivní subjektivní názory, které akorát sdílím. Jo, není to o tom, že řeknu, tenhle horor je dobrý, tenhle horor je špatný, tohle musíte vidět, tohle nesmíte vidět, to v žádném případě. Já jako nemám tady nějakou všeobecnou pravdu, abych tady kázala, co je dobré nebo ne. jsou to mé subjektivní pocity, od kterých se můžete, pokud budete chtít to odpíchnout, nebo můžeme třeba debatovat. A pokud bude nějaký horor podle skutečné události, tak já si většinou dohledávám tu skutečnou událost. To často dělám u vrazích, protože já tak tak nějak všeobecně se o vrahy zajímám, ačkoliv už bohužel mi nezbývá tolik času skrz všechny moje aktivity, aby to bylo tak nějak trošku uh, na takové úrovni, na které bych chtěla. Jsem like, jsem amatér, ať už se týká videa, ať už se týká hororu, nejsem žádný odborník, jsem jenom člověk, kterého to baví a točí takhle videa, aby ho to bavilo. Není mým cílem uh, být tady největší odborník v České republice. A pokud si někdo bude myslet třeba, že jsem psychopat, tak to je taky možný. Uh, budu tu prostě otevřená jako u knížek, tak u hororu upřímnost a uvidíme, jak vás to bude bavit. Mě to baví už teď, líbí se mi tady ta atmosféra temná. Taková trošku strašidelná, je to fajn. No, dobře, takže to by bylo asi na začátek. Na dlouhý začátek, 12 minut, dobře. A teď už se teda můžeme vrhnout na tu první epizodu, ve které vám ukážu pět filmů, takže už najedeme na to, jak to bude bývat. A možná jen poslední věc, občas to bude těžké, protože když v tom díle budu mít silné horory, ono se může stát oboje. Že tu budu mít hodně vynikajících hororů, ale i že tu budu mít hodně takových jako propadáků u mě. Fakt to bude takové variabilní a budu to mít poskládané podle toho, v jakém pořadí to uvidím. Každopádně chtěla bych vždycky vypíchnout jeden horor z celého toho dílu, který bych vám tak jako nejvíce doporučila. Já u kníže k tomu říkám třeba špek špeku, nebo zářivá hvězda, nebo králující zářivá hvězda a spol. A tady jsem přemýšlela, jak ten horor označit. A rozhodla jsem se, že mu budu říkat černý kůň. Když jsme tak jako na temné vlně. A já miluju koně. Takže černý kůň to bude takové mé největší doporučení vždycky z celé té epizody. Možná jich občas bude víc, to bude takové stádečko, a nebo třeba občas nebude žádný, uvidíme. Nicméně to bude těžké, protože už teď, když se koukám, tak v podstatě bych mohla označit dva. Dneska, když budu hodně přísná, tak jeden, uvidíme. A možná ještě úplně poslední věc, to je strašný, ty moje odbočky. A já se dívám na horory, které jsou jak pro všechny, to znamená i pro lidi, kteří nemají rádi horory. A hodně krát se, fakt jako často, se setkávám s názorem, já nesnáším horory, já se hrozně bojím, nechci to. Ale je strašně moc filmů, které jsou podle mě přístupné úplně všem. I lidem, kteří se třeba nechtějí primárně bát. A například taková Lakara okulta. Španělé umí, to taky poznáte potom, jak ty epizody půjdou, že já mám své oblíbence. Austrálie, Francie, španělé. Um, každý z nich je specifický. Austrálie jede nadřeň, Francie jede ještě víc. Španělé jsou zase takový umělečtí. A nicméně, třeba takový film Lakara okulta, španělský počin, tak ten je podle mě úplně pro všechny. Takže není horor jako horor. Na druhou stranu uh, jsou i filmy pro okrajové publikum které já úplně nevyhledávám. Já ne nevyhledávám filmy, kde by bylo jako primárně mučení a jenom mučení. Mám radši ten psychický teror, ačkoliv se to možná nezdá. On ten fyzický k tomu často patří, to násilí, prostě jsou to horory, jo, ale... Uh, nevyhledávám to. Nicméně úplně takové okrajové filmy, jako například srbský film, tak to u mě asi úplně neuvidíte, protože srbský film já jsem uh, proklikala, ani jsem ho neviděla celý a jakože už je to za hranou u mě Takového nějakého jako filmu, který jsem ochotna sledovat, jo, abych si fakt připadala normálně. Srbský film už opravdu zahranou, takže uh, uvidíte sami prostě, co sledu, co na to říkám. Třeba vám nějaký typ dám, třeba ne, třeba se mě leknete, <laughs> možností je spousta. Tak a teď už teda jdeme na tu dnešní epizodu konečně. Takže film číslo jedna je zatím co spíš zatímco spíš, a teď tady chvilku bliknu světlo, protože já tady mám i knížku. To je zajímavé, protože ten film, on vznikl současně s knížkou. Takže dá se říct, že ta knížka vlastně vznikla podle toho filmu. A jak když si mi četla, počkejte. Aha, světlo. Takhle, takhle, vypadá ta knížka. A jak když jsem tu knížku četla, nebo spíš než jsem ji začala číst, tak jsem si myslela, ty jo, ten film bude lepší, protože já jsem ten film poprvé viděla před mnoha a mnoha lety a byla jsem jako absolutně nadšená. Patří to k vrcholu španělské tvorby, fakt jako nad tím už je asi jenom Lakara okulta, takhle co z hlavy dám. A nicméně fakt jako byla jsem nadšená, strašně se mi líbil i ten konec. Bylo to prostě super. No, jenom že tu knížku jsem si, jo, ona to taky vidět super. Tu knížku jsem si taky chtěla přečíst, takže k tomu teďka došlo. A já bohužel jsem si nějaké věci z toho filmu pamatovala, což mě mrzelo, protože člověk, když to vidí poprvé a fakt o tom nic neví, tak hodně věcí překvapí. Takhle já jsem do té knižky šla a něco jsem si už pamatovala, něco v té hlavě zůstalo, protože třeba ten konec mě tehdy tak jako dostal nějaké ty scény mezi tím, že úplně nešlo zapomenout, ačkoliv já bych si vlastně zapomenout přála, protože bych byla znova šokovaná. Jinak takovéto opakované sledování hororu má to něco do sebe. Když vidíte fakt oblíbený kousek, tak na jednu stranu už nejste překvapení, přicházíte o pointu. No, nebo spíš vy už to víte. Přicházíte o moment překvapení, ty twistry už prožíváte trošku jinak. Na druhou stranu můžete se zaměřit na maličkosti. A já mám pocit, že občas, ne vždycky, ale občas, když horor vidím opakovaně, tak si ho svým způsobem více užiju. Ale je to opravdu spíše kus od kusu. Někde to funguje, někde to nefunguje. Nicméně zatímco spíš pustila jsem se do knížky, a pan autor Alberto Marini je i scénárista filmu, že on napsal knížku, ale pracoval i přímo na filmu. A mně se ta knížka líbila víc než film. On na začátku, ačkoliv jsem si fakt myslela, že to prostě není možné, on na začátku krásně sám vám vysvětluje, co knížka, co film, jaké jsou mezi nimi rozdíly, ale v podstatě tam zmiňuje, že oba dva ty tituly jak ta knižka, tak ten film jsou taková jeho miminka. A má je rád oba, ale každý trošku jinak. Ten film je super. Ten film je opravdu super, k tomu se dostanu v zápětí, ale tu knižku musím doporučit ještě víc. Líbilo se mi to víc proč? Hlavně kvůli tomu konci, který jsem si po filmu myslela, že prostě ve filmu je to masakr, je to super, ale ta knižka tam měla ještě o jeden element, O jednu scénu víc a posunula to úplně na jiný level, úplně na jiný smysl vnímání toho filmu, fakt mě to rozložilo. A taky v té knižce je více postav a některé postavy jsou velmi zajímavé. Například mladík Alessandro, který uh, provozoval parkour, zranil se, teď je z něho ležák a náš hlavní hrdina ho chodí ošetřovat nebo spíš chodí s ním cvičit, chodí mu pomáhat i když pomáhá spíše v uvozovkách, když znáte hlavní hrdinu. Takže zatímco spíše já to doporučuji jako film, samozřejmě, ale jako knížku taky a v podstatě ještě víc. Takže pokud se nebráníte knihám, tak fakt doporučuji napřed knihu, potom film, pokud do knížky nechcete, tak film stoprocentně, ano. A teď už pojďme rovnou na ten film. Uh, já jsem mu dala čtyři a půl hvězdy, na poprvé jsem mu dala pět, teďka po druhé těch čtyři a půl s přilédnutím na to, že ta knižka se mi líbila fakt víc. A přece jenom to druhé sledování filmu už bylo trošičku místy pomalejší. A zatímco spíš natočilo Španělsko v roce 2011 a ten film má 102 minut. Takže patří mezi ty, dejme tomu, delší, co se týká hororu. A režisér natočil krom jiného film Bezejmení, který jsem viděla před pár lety a byla to úplná katastrofa. Opravdu se mi ten film nelíbil. Nevím, jestli budu schopna se na něho kvůli tomuhle pořadu podívat znova. Možná jo, možná ne, ale i na poprvé to byla obrovská muka. A taky natočil třeba velmi známý film Rec, a kterému já se bráním, nebo spíš ještě jsem ho neviděla. A to je tak jedna z věcí, co vám můžu říct takhle v tom pilotu. A já nemám moc ráda natáčené horory o ruční kamerou. Radši mám klasiku, nebo teda kombinaci, ale když je to jenom jako ruční kamera, tak to úplně nemusím. Našla jsem třeba film Nepřemožitelné že dělal a ten bych chtěla vidět. A co se týká scénáristů, Scenaristy. Tak jako wow, tam on udělal hodně zajímavých filmů, které mě rozhodně nalákaly. Ráda je proskoumám a dá se říct, že se na ně chystám. A co se týká obsahu, tak tu máme hlavního hrdinu, který se jmenuje César. V knížce se jmenuje jinak mimochodem, ale je to jeden a ten samý. On pracuje jako vrátný v bytovém domě v Barceloně, což je taky třeba oproti knížce rozdíl, protože knížka se odehrává v New Yorku. Ale už jako skončím, <těk> takhle s porovnáváním. Prostě knížka lepší, ale film je taky super. No a ten Cezar pracuje v tom bytovém domě a on velmi dobře zná nájemníky, kteří v tom domě bydlí. A on žije z neštěstí druhých. On každý den přemýšlí nad tím, jestli spáchat sebevraždu, jestli ukončit život, který pro něho nemá vlastně vůbec žádný smysl, protože on... Nenachází radost nebo štěstí v tom, v čem jiní lidé. On naopak potřebuje vidět u ostatních neúspěch, neštěstí, smutek, katastrofu a neuvěřitelným způsobem ho irituje jedna z nájemnic, která se jmenuje Klara, protože ona je takové pozitivní, usměvavé sluníčko a i když se jí dějou třeba špatné věci, má problémy, tak to řeší s úsměvem. Takže ona vždycky dolů si jde výtahem každý den, na Cezara se usměje a ho to neuvěřitelně štve. Až se jednoho dne rozhodne, že ji zničí. A vy v průběhu tohoto filmu sledujete, jak to dělá a zdali se mu to podaří. Ten film není o fyzickém násilí, ten film je spíš o psychickém teroru a je to takový film, ze kterého vám možná nebude úplně dobře, protože je to takové tísnivé, nepříjemné a sliské, protože hlavní hrdina je úplně extrémně sliský. Hlavní hrdina je vlastně, že je hlavní záporák. Um. Poprvé teda jsem byla jako wow, šok, úplně super, potom jsem přečetla knihu, ze které jsem byla nadšená ještě víc a po druhé ten film už jsem si říkala, jo, knižka je lepší a ten film je trošinku pomalejší, um, když to řeknu by málo akční, ale tam je to fakt, než děj jako takový, tam je to stavěno na tu atmosféru a potom se to rozjede ke konci, dejme tomu poslední půl hodinka nebo zhruba poslední třetina, tak tam už to potom opravdu samozřejmě graduje. A ten film je neuvěřitelně atmosférický, je to tady výborně vymyšlené, výborně vykreslené, fakt se jim to povedlo. A nejde tu o krev, nejde tu o násilí, o nějaké mlácení a tak dále, vůbec ne, tady jde čistě o psychiku, tady jde o to tu Kláru zlomit tady v hlavě. A konec mě teda sice poprvé dostal, ale ve výsledku se s knížkou nedá porovnávat. Na mě ten hlavní hrdina působil jako neuvěřitelný parazit. A co mi na tom filmu, na tom příběhu přijde možná i nejděsivější, tak to je fakt, že takových lidí je kolem nás tak strašně moc. Nikomu nevidíte do hlavy. Fakt nikdy nevíte, co se tomu druhému honí v hlavě. Jestli, když vám řekne, jo, to je super, že jste ti to povedlo. Jestli to myslí upřímně. Jestli by uh, radši neviděl neúspěch, vaši, dejme tomu, porážku. Je to, tady tohle opravdu, to pro mě bylo hlavně podruhé, ne, jak jsem dospěla, že jo, tak neuvěřitelně silné prozření, bych až tak řekla. A ten hlavní hrdina, parazit, fakt parazit, parazit, parazit. A on především na začátku vlastně nedělal nic, co by se dalo nějak právně napadnout. Vy víte, že to, co dělá, hlavně to, jak myslí, ty jeho myšlenky, že to je totálně zvrácené a špatné, ale nemáte mu to, jak dokázat, nebo spíš to je takové to, že víte, že někdo dělá něco se záměrem ublížit, nebo že si libuje v neštěstí cizích, ale vlastně z vnějšku nebo i ze strany třeba zákona nedělá nic špatného. Nikomu vlastně neubližuje, i když ublížuje. No, takže a to bylo zatím co spíš. Skvělý film. Další krvavá laguna, které jsem dala tři a půl hvězdy, Austrálie rok 2007, 90 minut. Takže v prvním filmu jsme tu měli mé oblíbené Španělsko, v druhém filmu tu máme mou oblíbenou Austrálii. Já mám ty australské horory opravdu hodně ráda, ačkoliv ta krvavá laguna neřadí se k těm nejlepším. Já hlavně hm, mám hrozně ráda pana režiséra, protože on natočil Útes smrti, což je úžasná survival záležitost, založena i na skutečných případech, nebo na skutečném příběhu, a, kde parta lidí bojuje proti žralokům v otevřeném moři jak jsem říkala, miluju survivaly z přírody a téma žraloků je u mě dá se říci, velmi oblíbené. Mám ráda i filmy, které se odehrávají v jeskyních, třeba s krokodýlama, protože pan režisér, jeho hlavní doménou nejsou žraloci, ale právě krokodýlové. Dokazuje to tenhle film, Krvavá laguna a potom i další filmy. My jsme teďka nedávno viděli jeden, který bude v druhé epizodě tohoto pořadu. A takže je to ten stejný pan režisér a časem tu samozřejmě bude i útes smrti, což je moje fakt jako srdcovka. Je to moje velká srdcovka. A viděla jsem ten film už mockrát, krát, takže a mi bude potěšením se kvůli tomuhle točení na něho podívat znova. Takže jo, mám ráda survival z přírody. Mám ráda, když v té přírodě po vás jde buď vrah, anebo klidně zvíře, nebo nějak jako příroda. Člověk zvíře super. A teď jsme nedávno, taky to bude v druhé nebo v třetí, ale bude to teďka brzo úžasný film, taky australský, o vlcích. Ježišmara, ten byl boží. Nicméně Krvavá laguna. My tu máme tři hlavní postavy, které nás budou provázet celým filmem. To je Grace, Adam a Lee. Jsou to sestry a zároveň jedna z těch sester má manžela Adama, tak jo, Takže Grace a Lee jsou sestry a Adam je manželem jedné z nich. Oni tráví vánoční svátky u maminky v Austrálii, no a cestou zpátky domů si řeknou, že už tě udělají takový jako výlet po řece. Stávají se jako řistí pro krokodýla. A tenhle film mě bavil, on ten pan režisér se jako nezapře, ta jeho tvorba fakt jako on umí, ty survivaly z přírody. Ale musím říct, že u té smrti se mi rozhodně líbil víc. Tady mě překvapily některé scény, kdy on se fakt jako s ničím nepáře, respektive s nikým nepáře, nebo spíš někoho nechá rozpárat úplně v pohodě. Takže některé scény mě překvapily, protože se mi nečekala. Ale podobně jsem to měla i u toho útesu smrti a to mě samozřejmě bavilo. A já ten film bych hodnotila asi míň, kdyby ve mně nevyvolal tolik emocí a pocitů. Protože sice jsem občas měla pocit, že ten příběh stojí na místě a že to je takové trošku jako ploché nebo plitké, nebo jak to mám říct, ale potom přišly momenty, které mě překvapily a které ve mně něco dokázaly vyvolat čehož já si u hororu cením, když dokážou u mě vyvolat emoce a třeba nejen strach, jo, nebo, nebo šok, jo, nebo že se poliju jogurtem, což už stra běžně jako bohužel nestává, že už to čekám, ale v těch mých začátcích pamatuju si pátek 13. polita kefírem. Hory mají oči, začátek polita syrupem i gauch politý sirupem, o toho už, ne? nicméně, bohužel teď už se to tak často neděje, ale jsem ráda, když ty horory ve mě třeba vyvolají i jako, že mám strach o ty hrdiny, nebo že mi něco líto, nebo že uh, mám pocit, udělej to, udělej to, když se do toho dokážu vžít trošku, tak to mám ráda a tady se to stalo a hrdinové byly sympatiční. Je to atmosférické, je to fajn a já myslím, že tenhle film můžu na jedno zhlédnutí doporučit. Asi ne navíc, ale na jedno jo. Potom tady mám film ďábel a to byla jako hodně zajímavá podívaná. Já jsem se na ten film chystala už delší dobu. A nakonec uh, jsem se na něho dívala s mamkou a to jsem si napřed myslela, že se budu koukat spíš sama, protože mamka, ona má velmi ráda survival z přírody, nebo celkově survival vyvražďovačky, má ráda uh, home invasion, ale nemusí moc dému No a ten film Ďábel se přímo jmenuje Ďábel a ten Ďábel tu opravdu vystupuje. Tudíž já jsem si myslela, že pro moji mamku jako v žádném případě. Ale nakonec se na to podívala jako samotnou mě to úplně překvapilo, ale fakt podívala se na to. A ten film natočila USA v roce 2010, takže už ho můžeme označit za takový trošku starší horor a má 77 minut. 77 minut to je zhruba hodina a čtvrt, a ta krátká stopáž tomu filmu velmi prospěla, jelikož on si dokázal udržet dynamiku, tempo a akci. A on byl velmi zajímavý. Tenhle film je spíš podle mě na takové jako jedno zhlédnutí, kdy nevíte, co čekat. Je zajímavě vymyšlený, zajímavě poskládaný, ale asi jednou stačí. Nebo aspoň tak jsem to měla já. Pan režisér natočil film Podzemí, což teda byla taky katastrofa pro mě. Vůbec se mi to nelíbilo, ale už je to hodně let a možná se kvůli bojíme se rádi podívám znova. A potom třeba v Převrat, který byl fajn, ale zase to byl spíš takový jako dobrodružný velkofilm. V horor jsem v tom přímo moc necítila, ale bylo to dobrý, na to se podívám znova a to možná další věc, jo, ten pilot se to tak jako hezky tady provazuje. A Já tady možná budu často doporučovat filmy, u kterých byste si řekli, že to není horor. Je to možný, že budu taková jako trošku transparentní, nebo spíš transdisciplinární, asi uh, napříč žánry, ale já sem prostě budu řadit filmy, které jsou třeba i survivaly podle skutečné události, jo, třeba z války. Uh, takže to možná budu občas tak jako zajímavě mixovat, uvidíte, pokud vám to nebude vyhovovat, tak samozřejmě nemusíte sledovat. No, scénář, kdo dělal, tak se chystám na film v pasti. Ten mě hodně zaujal a viděla jsem 30 dní dlouhá noc, což je suprová vyvražďovačka z úpěry a nebýt toho konce, tak bych řekla, že je výborná. Jinak, jak vidíte, často dělám odbočky, to dělám i u knížek a jak se zdá, tak u hororů se tomu též nevyhnu. V tom filmu zazní úplně skvělá věta. Nevěřím na ďábla. Lidé jsou dost zlí i bez něj, když se nad tím zamyslíte, tak uh, to má v sobě jako hodně myšlenek. Fakt to vede k zamyšlení, to až taková filozofická otázka. A stejný je i ten film. Ten film vede člověka k zamyšlení. A nejen jako, co je to ďábel, jestli jako schopen dělat takové věci, co jsou v tom filmu, ale spíš třeba vina, trest, odpuštění, hodnocení života. A nebo to můžeme vzít úplně ještě to jakoby úplně zjednodušit a třeba pro mě základní myšlenka, nebo taková jednoduchá myšlenka, no to říkám blbě, ale když to zjednoduším, tak třeba v tom filmu je podle mě ukrytá skvělá myšlenka, co se týká každodenního života. Že my jdeme po ulici, že jo, máme teď ty telefony chytrý, no máme sluchátka, nebo máme takhle, jdeme, myslíme na svůj den, co nás čeká, jaké starosti, jaké povinnosti. Co musím zařídit, na co se netěším, teď stres tady, stres tady. Co si dám na oběd? Prostě každý jde a má dost myšlenek. Nestará se o okolí. My trávíme životy a často si nevšímáme třeba lidí kolem nás nebo situací kolem nás. Jsme takový hodně, já nechci říct omezení, ale možná trošku, jo. A ten film je zajímavý i v tomhle, jo, že prostě nastoupili do výtahu parta lidí, oni se na sebe ani pomalu nepodívali, vůbec jako se nezajímali, každý si šli za tím svým. A až v tom výtahu, až došlo k průseru, tak nějak začali se navzájem analyzovat, začali si sebe všímat. Teď tam docházelo k situaci, že vlastně oni nevěděli, kdo z nich je hodný, kdo z nich je zlý, protože se tam postupně odkrývala tajemství v podstatě na každou tu postavu. A ten film jako fakt je zajímavý ve vícero rovinách a záleží na vás jako na divákovi, co si z toho vytaháte. A samozřejmě, jestli si z toho vůbec něco vytaháte. Můžete se na to podívat, dejme tomu jako na konzumní horor, pobavit se u toho, a nebo fakt tam budete hledat skryté myšlenky. Věřím, že tenhle film jich tam má celkem dost. O životě, o všednosti, o každodennosti a tak dál. pět lidí je v pasti. Prostě je normální den, je všední den a oni jdou výtahem, ten výtah najednou prostě uvízne a jsou v pasti. No a jeden z nich, jako je ďábel, není ďábel, uvidíte ve filmu. Uh, oni se neznají navzájem, opravdu potom podezírají se navzájem uh, ten psychologický aspekt je tam podle mě dobře v tom filmu vystižen a zachycen. Jo, takže my si těch lidí všímáme, co jdou kolem nás, ale vlastně nevšímáme. Když jde kluk, tak asi si všimne nějaké hezké holky, otočí se za ní, ale v podstatě nevšímá si okolí moc. Jako, takže to byla třeba jedna z myšlenek, že ignorujeme často ty tváře. Takže možná není špatné občas zvednout ty oči, ačkoliv tam je to zase živově z sebe důvěry, že někdo, kdo si nevěří, tak třeba nedokáže moc. Ale uh, není to špatné fakt ty oči zvednout a vnímat ten svět kolem. Třeba se na někoho usmát, předat si pozitivní energii. Ale tak ne, to je moc pozitivní. Jsme tu na horory. No, uh, on se do toho všeho, do toho případu u výzlého výtahu přimotá ještě jeden detektiv, detektiv Bowden, který si... Uh, Nese taky břímně a velkou bolest z minulosti a ono se to tam zajímavě tak jako všechno proplete. A ten film, jako jo, byl to horor, dňábel, uh, jasně, ale svým způsobem to byla i detektivka. Kdy vy jako divák můžete v podstatě tomu Boudenovi pomáhat, nebo spíš přemýšlet jako on, ten film vám umožňuje pokusit se odhalit, o co tam jde, jak to dopadne a tak dále. Je to zajímavé, je to fakt zajímavé, chytře poskládané. Bohužel, já jsem díky jednomu komentáři na ČSFD, a to je úplně stejně jako u knížek. My u knížek máme databázy knih a, uh, databázy knih a filmy mají ČSFD. A ty komentáře buď vás můžou tak nějak nasměrovat, pomoct vám říct si, jo, to je pro mě, to není pro mě, vás nalákat a tak dále. Ale taky vám můžou říct spoiler, a mně se to bohužel stalo u tohoto filmu, kdy mi jeden komentář vlastně prozradil fakt jako velkou věc. Takže já jsem to věděla, ale tak aspoň jsem se na to mohla zaměřit. Moje mamka to nevěděla, takže pak byla překvapená. Já jsem byla v jednom momentě v tomto filmu velmi překvapená, ale to ne z toho jakoby odhalení. Myslím, že kdybych to nevěděla, tak bych jako nebyla tolik překvapená. Spíš jsem byla dost v šoku z toho, že se tam vlastně vykrystalizovala jedna zápletka, která tak jakoby, nebo spíš jedno vyústění něčeho právě i z minulosti, a já jsem vůbec nečekala, že to tam bude. A strašně mi to překvapilo, strašně se mi to líbilo. Naopak ten konec, ten závěr, možná mohl být trošku větší wow. Ono to potom šlo částečně, ten konec mi přišel spíš jako takové psychologické drama. Já mám u hororu trošku ráda jiný konec. Jinak to teda vůbec nemyslím ale film dňábel, ale spíš obecně u hororů já. A mám ráda a, konce ve znamení zla. A mám to zakráda i u knížek. Když je knížka nějaká označována za horor nebo fakt jako je mrazivý thriller, tak mě vůbec nevadí, když skončí špatně. Protože asi myslím, že ve správném hororu, nemusíte se mnou souhlasit samozřejmě, ale já to vnímám tak, že ve správném hororu by to zlo mělo pokračovat. Takže uh, nemám ráda holody, které končí nějakým happy endem což teda není příklad, případ ďábla, to spíš teď jsem se k tomu dostala, že opravdu to nemám ráda, ale naštěstí, to je hrozný na tohle ťukat, ale naštěstí u filmů se tohle za neděje, tohle se děje spíš u knížek, že to pak skončí jako sladěčka, jako pomalu i romantika, jo. Takže ty filmy, ty knížky na ty filmy v tomhle moc nestačí. Je málo knížek, které by se daly označit za jako skvělý survival, za napínavý horor, za něco fakt mrazivého, strašidelného. Většinou nestačí, ale naopak samozřejmě najdou se výjimky a člověk je o to překvapenější a vděčnější. Tak, dál tady mám film Tisňová linka, které tady dávám pět hvězd a označila bych ji za Černého koně, tohoto videa. Asi ty filmy, které budou mít označení Černý kůň, tak buď najdu emotikon na Černého koně, nebo tam dám černé srdíčko do popisku videa, nebo vlastně já ještě nevím, jak to udělám, nebo to řeknu tady a budete prostě vidět, že to je Černý kůň, to ještě nevím. každopádně tisňová linka, ten film USA 2013, 95 minut, takže taková příjemná stopáž. Já mám ráda, když ty horory mají kolem 90 minut. Málo který film, který je delší, si dokáže zachovat dynamiku. Třeba dvě hodiny a tak. A jsou výjimky, třeba zatím to spíš, <laughs> když ten přímo nemá dvě hodiny, ale většinou těm hororům sluší spíš kratší stopáž vím, že jsem jednou viděla film Vlci za dveřmi, ten tu časem taky určitě bude a ten byl jako krátký, hodně krátký, ale mu to fakt jako prospělo, že to bylo super. No, takže Tisňová linka, tady hraje Halle Berry, velmi známá herečka, ten film je velmi známý, je to prostě film, na kterých v pohodě můžete jít do kina. Tohle je jeden z filmů, který je podle mě pro široké publikum a i lidi, kteří tvrdí, že nemají rádi horory, že se neradi bojí, tak podle mě Tisňová linka je dostupná úplně všem. A úplně všem bych ji doporučila, jo. tohle je spíš thriller, nebo je to thriller. Ale říkám já, prostě ty horory, možná sami si občas budete říkat, že tady říkám něco, co tím jako nepatří na první pocit, pohled, ale já to budu právě dělat podle toho vnitřního pocitu. Teď jsem se do toho zamotala, takže tu tisňová linka nesmí chybět. Já jsem tuhle uh, záležitost viděla teď po druhé. Poprvé si mi viděla před mnoha a mnoha lety, byla jsem nadšená. A co je úžasné, je to, že já jsem byla nadšená i po druhé. A možná ještě víc. I když jsem si něco pamatovala, tak mě to, mě se to líbilo snad ještě víc než poprvé a, a to se jako málo kdy stává. A režisér třeba natočil film Mechanik, na který já se asi podívám, ten mě docela zaujal. A viděla jsem třeba od něho film Roztříštění, což je film, který jako taky se mi zdá, že v té hororové komunitě byl velmi populární a oblíbený, ale mě osobně teda zklamalo. Ale podívám se na něho znova. Ale nebylo to zase tak něco, jak jsem čekala. Pan scenárista třeba natočil nebo napsal scénář pro film do Damat. nějaký demo nebo čarodějnice. Na ten se možná podívám, to mě celkem zaujalo. Nicméně tisňová linka. A my tu máme hlavně Jordan, kterou právě hraje Heli Berry. Ona je zkušená, velmi zkušená operátorka tisňové linky. A ten film skvěle přibližuje prostředí práce tisňové linky, prostě lidí, kteří sedí u počítače, telefonu a berou případy. Někdo tam volá ze srandy, je to třeba plný poplach, něco je úplně mimo, ale přijdou i vážné případy a potom čas od času přijde velmi vážný případ. Na ty je Halle Berry, nebo spíš Jordan, a odbornice a machr. Ona si dokáže zachovat chladnou hlavu, je velmi pohotová, ale bohužel jednou přijde telefonát, kde ona udělá chybu. Volá i dívka, která je v domě schovaná, a je tam muž, který se jí snaží vyhledat. A Jordan jí říká po telefonu, co má dělat. A potom se ztratí spojení. Dívka řekne, že to zabralo, že on odchází, ale ztratí se spojení. A Jordan udělá tu chybu, že ji zavolá znova a tím upozorní toho muže, a on ji najde. On ji zabije. A toto je strašný, toto je strašný, protože na jednu stranu. Jsme lidi, můžeme chybovat, nebo spíš chybovat je lidské, ale tady tohleto, taková chyba, která vede tady k tomuhle, to je prostě šílený. A ten film je o tom, že Jordan se vrátí k té práci a jednou ji zavolá dívka, kterou unese muž, který zabil tu dívku ze začátku. A já teda musím říct, že ten začátek je fakt jako výborně natočený. Výborně. Mě úplně mrazilo. Fakt mě mrazilo z té scény. No, uh, fakt ta scéna je šílená, dostala mě. Ten film je neskutečně zajímavý, originální, výborně vymyšlený, je to chytrý film, je to inteligentní film. Mě to bavilo pořád, bylo to akční, napínavé, uh, je to prostě pro všechny vynikající záležitost od začátku do konce. Uh, vy jste svědky toho, jak ta Jordan, jako představte si to, A ta holka jí volá z kufru auta ten vrah ji veze prostě někam, ona se jí dovolá z kufru auta. Z mobilu, který se vybíjí a teď jako uh, neví, kde je, nedá se to lokalizovat. Takže co ta Jordan má dělat, jo? To je, ten film je jako strhující. Pro mě byl strhující poprvé i podruhé, druhé. Opravdu velmi ho doporučuji. Fakt mě bavil a podle mě je to film úplně pro všechny. No a poslední film, tak to teda nebudu chválit. A to možná patří trošku k výjimkám, protože mám pocit, že ten film je docela dost oblíbený u hororového publika. A to je film Chata v horách, kterému já teda dávám dvě hvězdy. Občas mám chuť mu dát jednu hvězdu, občas jedna a půl, pak dvě. Ale asi bych to tak viděla jedna a půl až dvě. Zhruba tak. USA 2012, 95 minut. A pan režisér natočil třeba film Marťan. Natočil film Světová válka Z, který se mi celkem líbil, i když zase je to spíš takový velkofilm, jako prostě velký film. A tak jsou tam zombíci, takže tady v té rubrice se asi objeví časem. Dá se říct, že se na něho ráda podívám znova, tuším, že už po třetí. Nicméně já jsem pana režiséra vždycky měla zafixovaného především jako režiséra Buffy, přemožitelky upíru, což teda byl seriál mého mládí. Takže uh, jsem se velmi těšila na tu chatu v horách, hlavně skrz to, že ji všichni doporučovali. Já jsem se teda na ní podívala kvůli tomuhle videu po druhé. Zrovna když uh, mi uložila o tu televize, tak jsem si říkala, jo, tak to je super. Já hodně často nahrávám horory v o televizi, takže uh, se často dostávám k titulům, které jsou třeba jako experimentem, trošku i rizikem, protože když to jen tak nahraju a třeba ani nevidím, tak je možnost, že se mi to nebude líbit. Ale mám to ráda, jako takhle třeba naslepo vybírání v outu televizi, takže to tady taky určitě často budou takovéhle filmy. I když teďka zrovna mám v HD nahraný Wolf Creek 1 a Wolf Creek 2. A to se strašně těším, až se na to podívám. A pak vám tady o tom řeknu. Ačkoliv první díle já miluju Wolf Creek je srdcovka. Sice s pomalým rozjezdem, ale je to fakt výborný film. A dvojka mě zklamala, ale uvidíme, co na to řeknu po hodně letech, co se na to podívám znova. Nicméně teda Chata v horách, zpátky k tomu. Mm. Viděla jsem to poprvé před lety, byla jsem zklamaná. Teď jsem se dívala po druhé a na začátku jsem si říkala, tyjo Irčo, co jsi to před těma jako, rokama dělala? Ten film je super, tam jako, já mám totiž ráda, když, že jo, je to survival, to mám ráda. A hlavně mám ráda, když uh, u survivalu na začátku jedu autem což tady v tomhle filmu se děje. Oni fakt jdou autem a celkově ten začátek se mi líbil. Ten rozjezd byl úžasný, já jsem si říkala, ty možná na ten film změním názor, možná nevím, se mi nějak vyvinul mozek, nebo nevím, cokoliv prostě, že tehdy se mi to nelíbilo a teď budu spokojená. Ale ne, ono to potom... Ne, ne, ale ten, ten začátek je fajn. To zase komu musím říct, že no. ten začátek je fajn, ale potom to jde dolů. A parta mladých lidí odjíždí do na první pohled jako opuštěné chaty, oni si tam prostě jdou užít, uh, chcou si odpočinout, dělat tam jako navzájem spolu různé věci a tak dále. A si to všichni dokážeme představit, alkohol, zábava a tak dále. Oni netuší, že ta chata uh, je vlastně sledována, že tam je v ní umístěno mnoho a mnoho sledovacích zařízení a že kolem ní jsou technologické vychytávky a že se dostali do pasti. Koho a proč to poznáte? Ve sklepě toho domu je mnoho zvláštních předmětů. Oni tam jdou a vyberou si deník, nebo spíš natrefí na deník jedné sadistické rodiny. A ta jedna slečna tam bohužel pronese zaklínadlo a začnou tam je ohrožovat a likvidovat sadistické zombie. Jak jsem říkala, ten začátek super, až jsem si říkala, tyjo, pamatuju si to správně, já jsem možná tomu filmu křivdila. Ale to, co přišlo potom, katastrofa. Země laciné a ten konec prostě fantasmagorie. Takže Chata v horách Možná tak jako, že pro zábavu, protože, co zase se tomu filmu nedá upřít, je jistá originálnost nebo taková, ono je ono, to vážně směsice, ale pro mě ta směsice rovná se fantasmagorie, ale je pravda, že asi něčím ten film jako vybočuje oproti hororům, ale nevím, no, jako podívejte se na to za mě, pokud jste zvědaví, pokud vás to nějakým způsobem zaujme. Za mě to spíš taková blbůstka, nebo jako fantas, prostě fantasmagorie, slátanina, za mě slátanina. A na konci jsem teda, je pravda, že jsem čekala, co tam ještě všechno přijde, ale bohužel ten film hodnotím jako slátaninu, takže za mě ne. No a teď jsme se teda dostali na konec první epizody, takže já vám moc děkuju, že jste tady se mnou byli že jste dávali pozor a budu ráda teda za jakékoliv vaše ohlasy v komentáři. Moc se opatrujte, mějte se krásně, pokud ta kvalita, uh, ta technická stránka nějakým způsobem nebyla dobrá, tak se moc omlouvám, snad to aspoň bylo koukatelné a do budoucna se to budu snažit vylepšit. Budu se fakt hodně odpichávat od těch vašich komentářů. Jsem trošku nervózní z toho, co na to řeknete, ale zároveň se moc těším. Jsem hlavně strašně ráda, že konečně po tak dlouhé době plánování uh, jsem se do toho fakt pustila a ačkoliv, jak jsem říkala, i v minulosti jsem se hororům věnovala, tak, tak bych se jim opravdu chtěla věnovat důkladně a poctivě a pravidelně. A omlouvám se teda všem na mém kanálu, kteří horory nemají rádi, ale přemýšlela jsem zda neudělat speciální uh, hororový YouTube kanál, já jsem to vlastně v minulosti už i udělala. Ale i na základě toho, co mi říkali lidé, tak nakonec jsem se rozhodla to všechno ponechat tady na tomhle mém YouTube kanále. Všechno na jednom místě, knížky, horory i pejsky, tak nějak všechno dohromady. Je to prostě i rouškovo království. A budu spolehat na to, že prostě odběratelé si vyfiltrují, tohle chci vidět, tohle nechci vidět. Že každý máme tu možnost volby a když někoho odebíráte, tak to neznamená, že, jo, že musíte sledovat úplně všechno, co na to, babička by řekla, každý ho no. tak jo. Takže se opatrujte, mějte se moc krásně, děkuji vám za pozornost, budu se těšit na jakékoliv ohlasy a budu se teda těšit na příště, na viděnou velmi brzo, a protože to fakt chci dělat jako často a bude mít ctí vás tady takto potkávat v těchto temných časech. Tak jo, opatrujte se a zase brzy se uvidíme. Ahoj.